chvíle si od mej milej budu tě pít, co budu žít. Víne dávno šel postinou muž a na pravým místě tam vykácel buš. Sklád postavil dům, že měl sílu jak bík a rozoral zem jako válečník. Jenže za ní jdou další a ti umí víc, vázaný krdovy a zdi z vepřovic a do zlatých polí a bučení krav. Po nějaký době zní telegraf. Přátelé, kamarádi. Dobrý ránko. Dobré ráno. Dobrý ráno, stará vráno. Dobrý ráno, stará vráno. Dobrý ráno, stará vráno. Tak se nám to zase povedlo a jsme na cestě. Odkud kam jdem, prosím tě? Jdeme z Vítkova v říjnu. Řekneme, jak to bylo předtím. A na bázi celou. V říjnu 2021 jsme šli ze Svatoňovic přes Kružberk na Podhradí do Vítkova a rozopodel Moravice a rozhodli jsme se, že se vrátíme na tu trasu a z toho Vítkova půjdeme až do Hradce nad Moravicí. Zase podél Moravice. Aby jsme to celý došli, to, co jsme chtěli, aby jsme to měli zakončený a v podstatě si to mohli odškrknout a už se sem nevracet. Už zase se nebudeme vracet. Zase se nebudeme. To je jak s tou oslavkou, tam bych se taky hrozně rád vrátil. Takže uděláme si snídaní a vyrazíme vstříc s novým dobrodružstvím. Přesně, budeme se koupat v řece. No to ne. Nohy. To ne. Nohy, smrdí ti nohy. No. Kranej, kam dám to vajíčko. Řekl jsem, do kterého toho Hradce jdeme. Jo. Řekl. Takže soutěž bude jindy. Byly možnosti. Pamatuješ ty možnosti? Hradec Králové, Hradec Jindřichův Hradec a Egonův Hradec. Egonův. To je za Egonovou Lhotou. A teď nám ještě řekni, kde jsme spali. No, jsme ve vesnici Podhradí. No a spíme na úžasné zřícenině. Krásný, velký, obrovský. A to je Wittgenstein. Wittgenstein, zase po dlouhé době na Hradě, to mám rád, hradní pánové. Samozřejmě jsme si mysleli, že dojdeme za světla. No, to je tak, když Michal míní a Lukáš mění. Thank you.
Tak počkej, zkouška, jestli jsem tady taky. Se nepodívej. Jdi se podívat, já si sednu na tvoje místo. Bohužel voda je za kopřivama, tam absolutně nevlezu. A na to se co? Takže máme šnaps k pauze. Na to se napijem. Na zdraví. Na zdraví. Dobrá. Dobrá. Dobrá je. A loď plula kolem. Lodi ahoj. Loď ahoj. Potkali jsme letušky. Ahoj. Nebo piloty. Ahoj. Mám krásný nohy, že? No nádherný. Shining in the sun, mascots to nursing on a border run. We're whistling down the hillsides and tearing up the clouds. I'm just a thiever, stealing time in the border river. 300,000 on the clock and plenty more to go. Crash box and lever. Tak dobrý ránko, je neděle, ranní slunečné neděle. Těžká, slunečná těžká neděle, nedělní těžká stávačka. Ranní slunečná neděle. Včera odpoledne, ten večer přišel tak hrozně rychle, že už jsme nestačili nic natočit. Bylo to náročné. Bylo to náročné, bylo to skvělé. Byli jsme unavení a už jsme se nikam nehnali. Ten Vajzunův kanál doporučujeme, moc pěkný, krásný vodní dílo, to je fakt super. Bavili jsme se o tom zkrocení toho přírodního živle, že teda to má sílu, opravdu. No, pěkný, a hezký kraj, zámeček. Jedinou výtku to má, budeme to říkat, s těma ohradama, ty louky. Když to řekneme veřejně, tak ještě bychom mohli mít toho nějaký problém. Přijít o licenci. Tak radši držíme hubu. Ne vždy šla cesta kolem vody. Asi tak to říkám. No. A dneska pošlapem na zámečky. Červený a bílej. Děláme si to pěkný, budeme v zámečtí pánové. Aha. A pak se teda pofrčíme. Pojedeme. Takže víkend, jak to hodnotíš? Ale tu ty gatě žlutý. Ahoj. That's what they say about the army. Sure as the sun rises, that's what they say about the army. She's an army, she's an army.
Já na to nemám sílu, tak to řekni, proč jsme rapidem. No, naše čundrkára, bohužel má velkou újmu. Fotky možná dodá Michal. Nedodá. No, prostě trošku prorezla, no. Takže se fuj, spravuje. Stop, střih, konec, slyšeli jste až dost. A na do smrti rozpůlený konce prstů, vyznavači ohňů na všech nádražích, čekají zelenou, než pojedou, než je dálky seberou.